Chceš mít světla? Jo, dobrý. No. Jako jo, no. Čau, vítáme vás u nového videa a dneska hrajem Kiss or Slap. To znamená pusa nebo facka. Takže yes. Chodíme za lidma a ptáme se nám, dáte nám pusu? Nebo backenda. Nebo nám dáme loket. Na to jdem, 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 jdem. Máme takovou hru, pusa nebo facka. Pusa nebo facka? Mámo, tohle je nejlepší video, co jsme kdy dělali. To je bomba, to je dokonalý tohle. Úplně easy otázka, facka nebo pusa? Pusa. Musí dát teďka pusu, že? Tak musíš dát pusu, nebo já jemu? Ne, on tobě. Tak to mě. Na pusu. Kam chceš? A na první ujec! A já teď. Pusa nebo facka? Stejný. Dobrý. Jdeme na další. Romano, víš, že se ta hra hraje na tvář, jo? Jo, jo, jo. Je to úplně mega zvláštní, hej. Cizího člověka si nechá dát jako pusu, je mega divný. Žádně musíš, ale okej. Okay. To všechno. Jo, to všechno. Vybrala si dobrýho týpka, ty vole. Byl to Vietnamec. Prej. To byl Vietnamec. Byl Vietnamec. Ale moje krev, to byla moje krev. Já nejsem zvykla mluvit na hezký týpky, vůbec. Můj, nesmíš se toho bát, děvče, sleduj, já ti ukážu, jak se to dělá, vole. A já, tak jo. Prej, no tak se zeptej už, ale. Tak ty se dělej. Pusa nebo facka? Facka. Počkej, pořádná, ale. Dobrý, ale musíš dát holkám taktiku. Jak to děláš? Prostě hráč nebo sráč. A já jsem hráč, takže kdo chce, ten ví. Tak jdem na těch 20 holek, vole. Pusa nebo facka? Facka. Oh. Hele, já to chápu, paní byla prostě lehce opilá, já tomu rozumím, prostě když je někdo opilej, tak není ready na to, aby poznal, komu má rád pusu, jako třeba mě. Kváně, kolik líš? Ane, Luky, mu napéro. A kolik? A už to byla jedna. Já jsem první. Tak tady napravo máš, Luky. Jo, pojď. Tady, pojď. Pojď, dělej. Už se na tebe koukali, tak dělej, už je to trapné. Tak lidi, jdem se zeptat oba dva, doufám, že to natáčí. Točíš to? Ano. Můžeme se zeptat, máme takovou otázku. Hrajeme tady hru takovou. Hrajeme hru. Na YouTube. Pusa nebo facka? Krátký video, jo? No, buď nám dáte jako pusu na tvář, anebo facku na tvář. Pusu asi. Jo? Tak jo. Kdo koho? Natáčel jsi to? Trej, děkuji. Ne. Tak jo, my děkujeme. Děkujeme. Užívejte večer. Děkujeme. Ahoj. Mám vrtěnku, mám vrtěnku. Hezký. Trošku. Prej, tam mě začíná kupa bavit. Facka nebo pusa? Mám se bát? Ne, jenom odpovědět. Pusa. Tak mi dej pusu. Normální pusu, vidět. Já dám normální pusu. No to! Počkej, a co vy tady naznačíte teďka jakoby? Hele, no, vlog přesně to Praží. Pusa nebo facka. Pohoda. Ty někam chlastat? Ale počkej! Hele, všichni chlastáme. Počkej, všichni. Počkej, já ti taky nezdařím. Tess, pojď sem! Ale. Já? Cestě... Jsem Daniel, tuším je. A ty jsi? Venice. Venice? Venice. Jako Venice? Ne, Venice jako Venice. Jako very nice. Něco takové. A ty jsi? Kačka. Těší mě. A co vy tady vlastně děláte dneska? Natáčíme tady video. My jsme tady poprvé. A rovnou se ti se ptám, pusa nebo facka? Jako natáčíš, jakoby asi bych chtěl radši pusu, ale nechci dostat tu facku. No to ne, ty rozhoduješ. Jo takhle, tak já jakoby asi bych chtěl tu pusu, no. Hele, ty jsem se dělal třeba Instagram a pak si můžeme napsat jakože... Jako víš, se nechci nějak hrotit, že jo, protože jako dali jsme si jenom pusu. Tady jako já jsem ti dal pusu, protože jsem samozřejmě jako zvrácený uchyl, že jo, muž, pusy je zruda, takže jako takovýhle kluky jako nepotkáš jen tak nikde. Já jsem hodně specifický, já se pohybuju úplně všude, víš co, to je jako zázrak, že jsem mě narazila. Pokračování na jiný stránce. Přestává to být zajímavé, takže si to budeme na starosti my. Let's go. Vidíš tady někoho? Co tady tihlensti? Můžu na tebe otázku? Ahoj. Ale... Facka nebo pusa? Ty jsi od Práži, viď? Jo. Že jo? Ty vole, co máte? Dobrý, točíme akurát Slap or Kiss. Jo, tak je facku.
No počkej, tak znova, dobré. Patka nebo pusa? Patku. Ale to musíš dělat mě. No, ne, tak to ne. Tak to pusa, ne? Tak to pusa. Patku ti nedám. Děkuji. To není možné, aby jsme to tu prošli a nikoho nenašli. Tu v modrém spíš. Okay. Můžeme tě na chvíli vyrušit? Já se do toho vsedu, když tak, jo? No, okolka. Hele, natáčíme akorát video a hrajeme takovou hru. Kiss or slap. Kiss. Tak nezváš. OK. Dobře. Děkujem. Teď já jsem v celý jiný patku zatím. Jmenete skandál dole. Uviděli jsme slečnu mezi 6 klukama, takže to uděláme trošku zajímavější. Čau, hele, můžeme tě vyručit? Kiss or slap? Utulovat tě snejná. Jaj, vás! Utulovat tě, nic, paty. Na pusu? Vás! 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 Já vám nevzpůsobu, já vám tak co, ještě jdem dál? Jdem dál. My tady natačíme takový video a tam se vidí, jestli je kiss or slap. Kiss. Jdem za ním. Máme tu další úlovek, takže jdeme fakt na to. Točíme tady video. Chci se zeptat, jestli pusa nebo facka. Pusa? Tak můžeš podívat. Nemůžeš na tak to tam nemůžeš tak natrát. A za to neuvidí. Tvář nebo? To jedno. Máš kluka? Nemám. Tak jo, let's fucking go, díky holky, mějte se. Natáčíme tady video a ptáme se lidi, jestli kiss or slap. Asi kiss. A máš přítele? Ne, nemám. Tak můžeš napustit. A počkej, ještě na mě, kiss or slap. No. Hej, žádný jiný video nikdy nechci točit. Ale nevadí, že natáčíme. No, jako vadí upřímně. Kámo, Kubi, no. Víš, co bylo nejlepší, vole, jak tam bylo těch 6 týpků a ty, pej, jdu za tou typkou. Tak musíme trošku zrušit, ne? Je, to se mi líbí. Počkej, pojďme rád teďka nějakou challenge spolu. Jakou zadanou? Klidně. Někdo dostane dřív přes držku? Pusa nebo facka? Facka. A víš proč, já jsem šel jenom kvůli tomu, že řekne chtěj, vole. Já jsem tam jít, ale už tam nejdu, vole. Dělej! Pusa nebo facka? Pusa, ale. Jo! Pusa nebo facka? Facka! Kurva, ale. Hele, napadlo nás, že bychom tu mohli překazit romantické rande. Vidíš tu zondiapelu s tím týpkem v Adidas? Pěkně vypne. Víš, že spolu budeme točit častěji? Natačíme? Točím. Za tamtou holčinou jsme nešli, protože nakonec vypadala tak na 40, ale... No takže vidíš, dobře. Takže je to v pohodě. No, hrajeme hru Kiss or Slap. Musíš... Ne, to... A můžete udát facku, v klidu, počkej. Facku, já jsem slyšel prostě pro tu facku. Ale tak ty si to dělá, já nemůžu. Ne, já asi. Ne, kluci. Tak nic, no, asi nedostanu facku. Já mám. Počkej. Musa nebo facka. Dělej, pojď. Ne, vole, nechci. Musa nebo facka. Já prej. Chceš večer hrát nebo nechceš ty věci na hraní? Já si už nechci. Prej, hele, abych vám vysvětlil situaci, chvíla potřeboval věci na hraní, který mám u mě doma, ale jakož mám dobrý srdce, tak mu je dám. Není to hezký. Taky dobrý srdce, tak ti dám taky tu facku, že jo? Prej, stejně neumí hrát, vole. Tak, fakt, můžu? Sice už za nima byl Práža s Lukym, ale mám nápad. Hele, holky, můžu vás ještě vyrušit já? Už víte, co hrám. Chci dostat buď 2 pusy, nebo 2 facky. Tak najednou 2 pusy. OK. Děkuji. Děkujem, holky. Mám to za tebou. Táťa celou dobu nechce do Kiss or Slap. Nechce se prostě líbat. Já jsem pozorovací. Ale říkala mi, že tady má 2 týpky, ze kterým by dneska chtěla dát 3, takže těch se zeptal. Jo. Je to tak nebo ne? Začí nám to. Jdeš za náma? No ale jo, říkala to. Hej, to je jedno. Prostě tak to je a uvidíme, jestli to vyjde dneska nebo ne. Točíš? Ok, můžeme mít otázku. Hele, hrajeme, nevadí, že točíme. Hele, máme takovou hru, pusa nebo facka. Na tvár.
Prej, díky moc, rád jsem vás viděl. Mám pro tebe úkol, tamhle sedí týpek s holkou, prosím, abys ho dostal. Pojď, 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 pojď. Pojď, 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 ne, pojď. Pojď, pojď, jsi něco jako Pablo Escobar. Počkej, to si to dokoukal až sem a pořád u mě nemáš odběr, tak běž hned teďka dolů, klikni na tlačítko odběr a zmáčkni i zvoneček, ať už ti neuteče žádný nový video toho nejzábavnějšího kontentu na YouTube. Já jsem tady ten podporovej tým, rozumíš? Ale... Mám prozbičku, hrajeme takovou hru, radíš, že natáčíme? Ne, dobrý. Je to hra Pusa nebo Facka? Tak se ptám, Pusa anebo Facka? Pusa určitě. Jakože je na nás dva? No, na tebe. Je to ne, jako ona holka, se ptá. Holka klukovi, já se ptám kluka, Pusa nebo Facka? No, tam Pusa. Je takhle, aha. Hra. Oh, hvězda. Ano. Nevadí, že točíme? No nevím, no. Páťa to z nás zvládne. Pusa nebo Facka? A mezi námi jo, jasně. Na mě, Pusa nebo Facka? Na pusa. Tebe? No. Pusa. Holky, můžeme vás na chvíli vyrušit? Nevadí, že natačíme. Já jdu z druhé strany. Tady dostanu Facku, už to vidím. No, hrajeme hru Kiss or Slap. Pusa nebo Facka? Jo, jsem to říkal. A počkej! A ty? Já piju. Já mám takový arrogantní p***, mám fakt rád, kámo. Facka nebo pusa? Vypalkoval mě. Měl problém kvůli té rouce, víš co? Ale kdyby dal pusu, tak by to bylo mega zabitý. Kdyby byl Facku, tak by to bylo dobře. Kube. No? Pusa nebo Facka? Hele, že si to ty? Vždycky pusa. Otázka číslo dvě. A ta stejná. Facka nebo pusa? Pusa. Facka nebo pusa? Pusa. Tak jo. Máme další dva. Venis? Kuřba nebo kuřba? Facka. Tam není vůbec nic vidět, ne? Mám na vás takovou otázku, na všechny tři. Facka nebo pusa? Facka. Já se neptám. Mluví za nás za všechny. Tam se neptám. Facka nebo pusa? Pusa, to je jasný. Pusa. No? A ty, Bobano? Volcem! Dobrý večer, pane. Mám otázku. Facka nebo pusa? Ani jedno, výfak. Kolik já jsem dostala výfaku? Penis ne, jak si myslíš, že dostanou těch kusy? Ne, já jsem tady dostala nejvíc výfaku. Nejvíc. Bídu. Nejvíc bídu. Dobře, posílaj, měla jednoho a to byl nějaký bezdomovec. Nic proti bezdomovcům a já, vole. Ne, Penis je dneska největší zklamání, já jsem jako čekal, že víc zaboduje, ale to. Prostě nikomu se tady dneska moc nelíbila, bohužel. Můžu se tě zeptat na něco? No. Facka nebo pusa? Pusa. Aaaaaaah! Uvidek se nás pusu! No vano, to je všichni fakt. Ale totálně! Ale víš, proč já si to myslím? Podle mě já působím na lidi buď to agresivně, anebo prostě nějak, že se mě bojí. Já už do žádné skupinky rozhodně nejdu, takže jestli půjdem do nějaké skupinky, tak jdeš ty zlato, protože já nevím proč, ale mě lidi totálně, ale to za ně fakujou. Já vůbec nevím, ona je tak cute dneska, já jsem říkala. Cute nejsem, co si budem, ale jakoby... Hrajeme takovou pane hru. Pane Bože. Nevadí, okay. Že natáčíme, jo? No, asi ne. A máme otázku. Kusa nebo facka? Facka? To se ptala, no. Okay. Vole, dát větší. Kusa nebo větší? Ne, dobrý. Jo. Ne, vole, ne. Počkej, to je na Kubeho, ale. Každý má jedné. Ne, ty se ptal, hej. Vole, tak jsi tady sel granát, asi šutko. Pojď. To byl jenom malinká. Jo, malinká. To nic nebylo. Herečka to byla. Hej, tohle bylo skoro jako pusa. Rovnou mohla dát pusu za tohle. Hrajeme hru Kiss or Slap. Pusa nebo facka? No, já to chápu.
Prej. Ještě druhá. A co ty? Já dám kiss, to víš. Yes. A pořádno, pořádno. Tak to je trapný, kiss. Vole. On neotočíš hlavu, že? Ne. Tak jo. Oh, děkujeme. Kiss or slap? Pusa nebo fatka? Máte přítel nebo ne? Ne. Tak je to dobrý. Počkej, já jsem si taky kiss or slap. Tak si škůl. Počkej, já jsem tam byl. Tak jo, děkuji. Můžu otázku? Hele. První otázka, kdo je můžu? Nevěsta? Kdo z vás je nevěsta? Ty se. Počkej, tebe potřebuji. Pojď sem. Pusa nebo facka? Na tvář. Facka. Prej, sakra. Facku dej. Dej. No. Prej, to byla skoro jako pusa, to chápu, ok. Chápu, manžel by se podíval, chápu, ok, dobrý, baby. Jdeme všichni tři, Okay. Přemýšlím. Hala. Hala, hrajeme takovou hru. Pusa nebo facka, na tvář. Můžeš si vybrat. Klidně. Prej, klidně pusu. Ale pořád to vdyžu. Na tvář, ale jenom stačí. Promiň. A kdyby nebyla ta kamera? Ani to ne. Prej. Ale kdyby jsme hráli puse nebo facka? Mám si facka. Dobrý, jdeme, jdeme. Hej! Zastanej zub, utek! No, pane, pojďte! Tak to vydáš, pojďte! Hej, to mě vybírám! Tak to je zlata, Kubo, dělej, pojď. Prosím vás, dáte mi facku? Ne! Pusa nebo facka pro Kubu, pro něj. Já mám 61. Pusa nebo facka? Já mám 60, tím toho. Jo, nedělej! Hej, dejte mu tu pusu! Hej, utíkejte za ním. Ok, jsem si jak gymnastiku, dělky na zvuku. No, vidíte, na polci gymnastika. Kéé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  Kámo, tohle je nejlepší video, co jsme kdy dělali, to je úplně bomba, ale teď dokonalý tohle, vůbec mi to neber. Já teďka tady točím a mě to tady patří. Já to ne, nedám ti to. Pojďme rychle prv. Tak čo, Lomteko. Dobrý. Tak čo. To si o tom holky myslíte? To si o tom myslíte? Já si myslím, že je paní dobře prohrála. Paní má výdrž, už se po něm, už ho dohání. A ona má dechátko na astma a já jí říkám, máte ho u sebe, a ona nemá prostě a jede si. Pojďme k***a rychle pryč, ty vole. I have a question. Kiss or slap? Yeah. I can kiss you. Yeah. You're not kissing me? No. Like a romantic? Yeah. How you want? Just kiss me here. Okay. Another one. On the cheek, really? Yeah. I can kiss you too on the cheek. Okay. Wow. I mean, it's normal for me to kiss people on the cheek. So, what the hell? A jako jenom já, jo? Tak jo, celou cestu jsem se nezapojil. Takže pány radši na blonsky. Dobré, je ten krátký video. Hrajeme takovou hru, kiss or slap. Jako pusa nebo facka, jo? A pusu na tvář. Na pusu. Jako já mám pusu, no, jo? To záleží na tobě. Ty se rozhoduješ. No, ty se rozhoduješ. Tak na pusu. OK. Jo, dobré, mějte se. Děkujem. Taky, děkujem. Řeknu ti jednu jedinou věc. Počkej. Když mě vyfakuješ, tak tě zabiju. Kiss or slap. Give it to me. Pusa nebo facka? Tvoje holka, kamo. No, tak to už nevadí. Spolu nejsme, může být kvůli. Ne, ty dáváš. Mě... Kamo, jde mi pusy, jinak tě zabiju. Ty vole, tak... Ty vole, mi to zákonu! Hele, můžeme jenom otázku na tebe? No. Pana. Otázka na tělo, pusa nebo facka? Pusa. Hrej, ještě jednu! Jo, tak já ti vyberu nějakou... Holku ty... klidně. Jo, ok. Teď si dával pusu z test a řekl, že mi někoho vybere. Klidně vybírej, ale holku hlavně. Podrž to, prosím. Ať vypadá v tom trochu v pohodě. Počkáš,
Neboj, jednoduchá otázka. Hele, buď pusa na tvář nebo facka na tvář. Takže komu? Ne, buď mi dáš pusu na tvář nebo facku na tvář. Pusu ti dám, klidně. Tak já jdu blíž. Vidíš? Bot navíc. Prej, hezký večer. Co to někdy, co to tady je? Dík. Jo, není zač. Čaute. Ahoj. No ok, takže hrajeme hru Kiss or Slap. Musíš si... Je to dobrý! Tak jo, tohle je konec videa, jestli chcete druhý díl... Nechcete! Prej, prosím! Dejte ale 50 000 lajků! 50 000 lajků! Tohle video bylo dost fajn, takže já velmi doufám, že budeme dělat druhý díl. Napište, jestli chcete druhý díl, tak napište do komentářů osmičku. Takže osmičku, pokud chcete druhý díl, tak napište osmičku do komentářů. Sledujte nás všechny na Instagramu a jestli chce někdo se vyjádřit, tak má prostor. Holky z videa klidně nám napište na Instagram. Ta hlavně ta poslední, prosím. No dobrý, ale odběr, like, všechny tyhle YouTubeové srandy tam udělejte, vy to znáte líp jak já, tak pa. A dejte mi follow, děkuju.